Ahoj, já jsem Honza a tohle je moje semestrálka z MGA. Za téma jsem si vybral skateboard. První úkol jsem dělal v Gimpu. Nejprve jsem vystříhal obrázky mé osoby a skateboardu, ty napozicoval do fotky školy, upravil stíny, barvy a všechno okolo. Šel jsem pro příběh, že se z amatérského skateboardiáka stane bůh na skateu. K vektorizaci jsem používal Inkscape. Hlavní skateboard jsem dělal obtahem, kromě koleček, na které jsem použil překryv. Velice důležitá zde byla práce s gradientem. Skateboard ze spodu jsem vytvořil převážně překryvem. Podvozek vlevo dole zařídila automatická vektorizace. Práce v Blenderu byla jak zábavná, tak frustrující. Podvozek i desku jsem dvakrát úplně vymazal a začal odznova. Můj notebook dával svůj nesouhlas najevo hlasitým chlazením a rozpáleným stolem. Hlavně textury, které jsem všechny dělal svému, dávaly zabrat. Ale stálo to za to.